Čau, tady Fina Olko a já vás vítám u nového videa. Dnes se podíváme na 10 zajímavostí o Lewisi Hamiltonovi. Dej like a odběr se zvonečkem, ať ti neuteče žádné nové video. A my můžeme jít na první zajímavost. Jediný černoch ve Formule 1. Hamilton je jediným závodníkem Formule 1 tmavé pleti. Jeho prarodiče emigrovali do Británie z Grenady v 50. letech. Hamiltonova matka je běložka, otec černoch. Když mu byly 2 roky, pár se rozvedl. Lewis má bratra z otcova druhého manželství, který trpí mozkovou obrnou. Druhá zajímavost. Těžké začátky. Vyrůstal v sociálním bydlení a jeho rodina nebyla příliš majetná. Otec Anthony pracoval zároveň ve 3 zaměstnáních, aby mohl Lewis závodit. Tento sport je totiž velice nákladný. Ve 12 letech Lewis získal svůj první černý pás v karate. Věnoval se také fotbalu. Nyní Lewis Hamilton využívá svou popularitu k podpoře kampaní za různorodost a proti rasové nerovnosti. Je také hlasitým zastáncem hnutí Black Lives Matter. Třetí zajímavost. The Hamilton Commission. Vzhledem k tomu, že je za celou historii Formule 1 jediným závodníkem tmavé pleti, který v tomto motorsportu závodil, snaží se Hamilton o nápravu. V červnu 2020 spustil organizaci The Hamilton Commission, jejímž posláním je zlepšit zastoupení černých lidí v britském motoristickém sportu. Čtvrtá zajímavost. Černý pás v karate. Kromě závodění se jako malý věnoval také karate. Ve 12 letech Lewis získal svůj první černý pás. Jako malý hrál velmi dobře také fotbal. Pátá zajímavost. Talismany pro štěstí. Mnoho závodníků má své rutiny a jsou trochu pověrčiví. Michael Schumacher například dával přednost závodění s auty s lichými čísly. Stefano Modena nenáviděl pravou stranu garáže. Lewis Hamilton měl zase svůj šťastný kaštan. Když mu bylo 10 nebo 11 let, dal mu ho bratr. Lewis ho pak nosil v obleku při závodech. Jako talisman. Jednoho dne mu ale vyklouzl z nohavice a ztratil se. Pak měl ještě šťastné spodní prádlo. Jeho mámě se ale bohužel srazilo při praní, když mu bylo 18. Měl zase rituál, že si nejdříve oblékal pravou ponožku a až potom levou. Jednou jsem ale vynechal jeden ze svých rituálů a o několik minut později jsem havaroval. Nakonec jsem si uvědomil, že je všechno v mé hlavě a přestal jsem s tím, říká Lewis Hamilton dle Motorsport Tickets. Šestá zajímavost. Žlutá helma. Od motokára až po svou první sezonu ve Formule 1 používal Hamilton výrazně žlutý design přilby na počest svého hrdiny Ayrtona Senny. Žlutá barva na helmě tragicky zesnulého mistra světa z let 1988, 1990 a 1991 byla samozřejmě spojena s jeho brazilskou národností, ale návrhář Sid Mosca popsal žlutý základ na Hamiltonově helmě jako symbol mládí, se zeleným pruhem symbolizujícím agresi a modrým pruhem symbolizujícím pohyb. Hamilton tento design používal roky, později přidal ještě červenou čáru. V roce 2014 jeho helma ale začala měnit směrem k červenější. Dále si ale zachovávala žluté prvky. Sedmá zajímavost. Hudební nadání. Každý, kdo sleduje Lewise na Instagramu, bude vědět, že je i hudebně nadaný. Pravidelně zveřejňuje klipy, kde ukazuje svůj pokrok v hraní na klavír nebo kytaru a občas si i zaspívá. A právě Lewisovy vokály mu zajistily místo na desce známé zpěvačky. Hamilton se v roce 2018 pod pseudonymem XNDA objevil v písni Pipe od Christiny Aguilery. Osmá zajímavost. Jeden z nejlépe oblíkaných mužů světa. Jeho další zálibou je móda. Mezi ostatními závodníky tak v tomto směru dost vyniká. Pravidelně se však umisťuje na seznamech nejlépe oblíkaných mužů na světě. Vždy, když má na sobě oblek, je dokonale padnoucí. Hamilton je odvážný ve všem, co dělá a nikdy se nebojí riskovat, ani v módě. Často ho můžeme tedy vidět i v poměrně extravagantních kouscích. V roce 2018 se dohodl na spolupráci s Tommy Hilfigerem, která pokračuje dodnes. Je také blízkým přítelem světoznámé modelky Gigi Hadid. Devátá zajímavost. Sir Lewis. Lewis Hamilton je 4. jezdcem Formule 1, který byl povýšen do šlechtického stavu. Královna mu v roce 2021 na nový rok udělila rytířské vyznamenání. Jde tedy ve šlepě jejich syra Jacka Brabhama, syra Sterlinga Mosse a syra Jackieho Stewarta. Jelikož 2 jmenovaní mají 3 mistrovské tituly a jeden dokonce žádný. Byl rozhodně nejvyšší čas na to, aby se Hamilton stal syrem. 10. zajímavost. Nejlepší přátelé. Lewis nikdy necestuje bez svých 2 nejlepších přátel, kterými jsou jeho psy. Má 2 bulldogy jménem Roskou a Koko. Všichni 3 společně cestují soukromým letadlem. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem. Dej like a odběr se zvonečkem, ať ti neuteče žádné nové video. Než vyjde nové video, tak se podívejte na videa, která mám už teď na kanále. Čau.